To ne. A druhá věc je, že ono je to zvláštní, ten sport je v tom, že tam jdete poprvé, tak on už tam byl teda, no ale taky zase, ono se těch zápasů tolik neodehraje, že jo, v tom oboru. Jak to myslíte? No to není jako, že každý 14 dní se perou. To ne, no. Tak tam je samozřejmě nějaká doba na tu přípravu a no. Potom nějaká regenerace. No ne, ale třeba Vemola má, nevím, 11 zápasů nebo kolik za 3 roky nebo co, že jo? Jo, no. To, co tomu říkáte? Je líto Vemoli teda? Mně obecně spíš těch jakoby reakcí, které přišly jako po to, protože... On se pak srovnal tak jako, no. Jo, asi jo, a tak jako... No. Ono mu to může jedině pomoci zase, jako myslím, já mám rád ty příběhy, takže ono, jako když jste nahoře a padnete na zem a zase se musíte jako znova odrazit, to je super. No to je dobrý, no, tak to ještě jste řekl tu lepší variantu, když jste nahoře a spadnete, ale blbě, když někomu kde pořád dole říkáte, že máte rád příběhy a že se z toho jednou dostane. Když mu to říkáte třeba 30-40 let, tak vám přestane věřit. To chápu. No, ale byste na to musel nějak speciálně trénovat, ne? Nevím, jak moc speciálně, ale trénoval jsem. No, tak box měsíců. Jako? Určitě, tak já předtím jsem měl vlastně ten zápas v boxu, takže já jsem se cítil dobře jako v postoji. A vy jste boxoval už předtím? Jo, já jsem měl před rokem vlastně 30.12. jsem měl premiéru v profiboxu v Lucerně. Čili a vy jste takhle jako hrál, jo? No. Pracoval jste jako herec teda, případně scénárista a tak dále. A do toho jste si v rámci sportu dělal co, box? Takhle jsem si začal jsem boxovat. Boxovat. Začal jsem něco změnit, nějakou disciplínu a něco, tak to bylo. A to jste dělal? Ideální. Jako při té práci? Ano. Pak jste to už nějak přerušoval dřív taky kvůli těm sportovním zápasům? Ne? Vlastně celkově jsem to přerušil a teprve jako před měsícem. No. Víceméně jsem pořád točil něco a do toho jsem se připravoval na zápas. Teď s váma to běží na konkurenci ty pořady, že jo? Ano. Ano. A teďko ještě ke všemu jste tenhle známý mlátič. Děkuji. No a počkejte, no ale tak to jste trénoval box, čili k tomu boxu jste si ještě musel natrénovat. Přišlo všechno, zem, wrestling, ten grappling, že jo, prostě. Co je grappling? To je na zemi, to je převážně. Aha, myslím, že to je grepovej džus po zápase. No a ono to, některý se soustředějí na to stáhnout, to byla taky vždycky silná stránka Vemoli, že jo, na zemi. Někdo je silnější na té zemi, někomu vyhovuje naopak ten postoj, ale... No dobře, a když vy víte, že on je třeba silnější na zemi, no tak... Tak jsme ji trénovali, pochopitelně. Ne, tak se nenechám stáhnout. A nechtěl jsem se nechat stáhnout, no, samozřejmě. To bylo vidět. Ale tak ono nikdy to jako neovlivníte, ono se říká, že každý ten fight víceméně končí na zemi, takže něco jako musíte umět, aspoň nějaký úniky nebo něco. No a tam ten začátek, ten vypadalo, že ten únik umíte dobře. No, jako. ten proběh fajn, já jsem byl vždycky docela rychle, já jsem zdrhal právě. No, ne, ale to byl dobrý blafák i na něj, že on asi cítil, že máte respekt. No tak se trošku přecenil a pak dostal. A dostal teda, no ne, ale tak nestalo se mu nic, ne? Nebo to... Ne, tak já jsem jako pochopitelně měl trochu starost, aby to dopadlo všechno v pohodě a to kříšení trvalo delší dobu než normálně, ale nakonec je úplně v pohodě, takže zaplatím. A protože KO je vlastně na úrovni intenzivního chlastu. Nebo je to jako, kdybyste se opil hodně. To je pravda, no. No, no a tak teďko jste si odpočal, jak to bude dál? Budete teda zápasit zase? Jako pasivně u toho zůstanu určitě. Pasivně? Co to je pasivně? No, budu trénovat, ale že bych měl... A vy musíte počkat, až vás někdo vyzve, nebo až vás oslovějí? Já asi nemusím v tuhle chvíli vůbec nic. Ne, ale jak to vznikne? No tak třeba, kdybych já si... Jak to vzniklo? No. Vás oslovili? Mě oslovili. Řekli vám, jestli byste si... Jestli bych nebyl rád účastníkem týhletý jejich reality show toho projektu X a nenatrénoval za pár měsíců něco a pak se nepředvedl. Ano. Ne, ale to je i zvláštní, že někomu jí fláknete a on se skácí. Stalo se mi to poprvé. Ani na tréninku jsem mi to jako nikdy. Já jsem zažil to, že jsem se skácel, to znám, ale jste taky takhle už dostal KO? Jo. Jako jednou? Párkrát, ne tak velký, ale jednou fakt jako velký. A to bylo v tom Polsku. Jo. A třeba, když máte takový KO a druhý den třeba si čtete něco, tak máte rozmazaný písmena nebo něco takového? To zase úplně ne, ale třeba po tom jednom KOčku jsem asi půl hodiny na to sedal do auta, jel jsem 5 hodin zpátky do České republiky a nebylo to úplně jako... Jako bylo to blbou trasou nebo tak pomalu? Bylo to pomalu, no. Pomalu. Bylo to pomalu. A teď ještě, když tomu připočtete ty české dálnice, tak... No ale vy po KO můžete jezdit, já myslím, že ne. No, neměl byste. A myslím, že podle dopravní vyhlášky po KO nesmíte několik hodin jezdit. Tak to byla šťastná, ne, že jste vyhrál. Jo. Já si to nevím představit, jaký to je, když přijete také domů po takovémhle vyhraném zápase. Já si to ani nepamatuju. Po prohraných, to vám můžu popsat, ale...
Tam je ticho, vypadá to, že žijete sám, ale tohle to... Tohle neznám. Já jsem přišel v tolik... Já jsem přišel tak pozdě, že tohle taky vypadalo, že žiju sám doma, takže... No nevyhlížela z okna nic, jo? Ne, vůbec. Ne? Ta spala jak Dudek už. Ježiš, tak nemá cenu vyhrávat. Dostává vypínač hnedka potom zase, že... Jo, a v létě si řeknete, kdy to bude. V létě si řeknu, kdy to bude. No, ale vy zpíváte výborně. A vlastně už tady jste zpívala výborně. No, tam bylo takové ještě děťátko, no. No, tak no. Oni někdy to ty děti ztratí, to je pravda, to ale není váš případ. No a tak co teda, jezdíte s kapelou? Já jezdím s kapelou vystupovat, hraju v divadle, hraju v činoherním klubu. Jako úplně normální činoherní herečka. Já se to bojím říct, protože se úplně jako za herečku nepovažuju, ale tato nabídka mi... Proč? Vy se to nějak štítíte nebo? Ne, to naopak, neštítím se toho, mě to baví, mě to velice baví. A... No, ale tak je to první věc, co hrajete v divadle. Ano, je to tak, je to tak. A tam zpíváte taky? Je to, ano, zpívá se tam taky a jakoby spíš je to... To jsou sopranistky? Ano, jsou to sopranistky. No, mám přehled o tom. Byl jste na tom? Ne, nebyl. Tak já do divadla tak často nechodím. Já jdu jednou za čas, ale to o tom vím, že tam se tohle inscenovalo. No, ale tak byste mohla hrát hodně v divadle asi, nebo v muzikálech a tak dále, že jo? Já úplně do muzikálu nechci jít. Aha. Úplně muzikál jako nechci, ale právě tím, že přišla tato nabídka se sopranistkama, protože vlastně víc je to založené na té činohře, než na tom zpěvu. A mě to zajímalo vlastně, jak jako budu reagovat. Sice mám konzervatoř, měli jsme taky herectví, ale je to jiný. Jakože když jdu zpívat, tak ta nervozita je jiná. Je taková jakoby trošičku víc sebejistější. Mm-hmm. Taky jsem nervózní, ale při tom divadle to je jako... Takhle skleničku vína si nedám předtím. No to ne. No to si jako předtím divadlem opravdu nedám, protože ta hlava úplně jinak uvažuje, že ať to jsou texty nebo reakce na kolegy. To ale na něm krásně. No ale samo ano. Tam každý zihne. No, každý. Ale baví mě to, ano. No ale tak a proč muzikály, ne? To nemáte ráda jako ne, žádné? Ne, to není, ne. Mám ráda muzikály, ale úplně nechci v nich hrát. Protože já neumím dělat víc jako věcí najednou na 100%. Jo, že vlastně jsem zpěvačka. No. Teď vlastně ještě jsem začala hrát v divadle a no. Už jsem vlastně tam jako zjistila, že mě ty dvě věci jako nejdou dělat na 100% obodvoje. A vlastně teď jsem si to tak jako nějak jako skrouhla, že to jako zvládám, ale za ten muzikál úplně jako nechci. No se hlavně jako věnovat tomu zpěvu, tý solový no, tak dobře, tak proti gustu žádný, když byte. A taková předloha vaše oblíbená, jako zpěvaček nebo hudby nebo kapely? To je právě ten další problém. Mně se toho líbí jako hrozně moc. A taky jsem taky zpívala hodně. Ale já nevím, kdybych třeba takhle měla, mi se třeba hrozně líbí Adele. Aha. Nebo líbí se mi Sia, takže asi bych to možná chtěla směrovat tam a určitě česky. Chytrý nápad, protože to má daleko větší dopad. Druhá věc je, že tady jako anglicky zpívá už skoro každý. To je pravda. Česky zdaleka míň. Právě, já totiž, když jsem byla menší... Pozor, on se mu to nějak nezdá, nebo co? Já jsem jenom koukal. No, abyste tak zavrtěl hlavou, dím. Ne, nezavrtěl, přes tu růžovou na vás nevidím, akorát. Jsem se vyklonil, abych na vás víc viděl. No, tak ne, promiňte, Jakube, ne, tak Terezo, opřete se, prosím vás, my se s Jakubem na sebe chceme dívat. On na chvíli, máte tam dortík, Jakube. Já vím, já jsem docela přežraný, mi se chce spát.